Vítám čtenáře modelhoby magazínu a také diváky našeho YouTube kanálu u představení RC modelu Maverick ION DT nebo ION. Jde o Desert Truck v měřítku 1:18 18 a tento model pochází z rodiny, která čítá celkem 6 variant RC modelů. Kromě toho Desert Trucku v ní najdeme Short Course Truck, dále také Monster Truck, Tragy, Buggy a rally. A ještě jsem na něco? Ne, to já si myslím všechno. Jde o značku, která spadá pod HPI, které je možná lépe známo. Jak vidno, tak Jon DT má velice pěknou karosérii. Výrobce nezapomněl ani na figurku řidiče. A pojďme se na ten model podívat blíže. A co potěší, tak to jsou určitě docela velké závačky, díky kterým se sejme karoserie je velice jednoduše. Pojďme na to. Karoserie je tvořena trubkovým rámem, na kterém jsou přišroubované tyto díly z Lexanu probarveného. Když si sejmeme karoserii, tak zde máme ještě jako tu bistu pilota nebo řidiče. Ta je tady pouze jenom takhle osazená. A po sejmutí se nám objeví celý podvozek. A ta konstrukce je promyšlená, respektive je to tam docela hezky osazeno. Co mě ovšem se nelíbí, je ta skutečnost, že ve chvíli, kdy nasadíte pilota, řidiče a karoserii, tak se nedostanete k vypínači. Takže vlastně vy musíte spropojit baterii s regulátorem a zapnout ten model dříve, než nasadíte ty zbylé komponenty karosérie. Je to takové zdržení, ale není to nic strašného. Model. Má osazen stejnosměrný elektromotor velikosti 370. Zmínil jsem vypínač. Zde je potom regulátor s příjimačem. Je to voděodolné, takže můžete jezdit i za vlhka. A zde je servo, jak se zdá, tak ale na něm chybí servosaver, i když u téhle velikosti, kdy nebudou asi tak velké síly na tu přední nápravu, to možná je zbytečné. Náhon na všechna čtyři kola je realizovan plastovou hřídelí, která je vedená uprostřed toho šasí. To je vystuženo tady tou horní výstuhou. Zespoda není až tak moc zajímavého. Líbí se kola, mají hezký disky, jsou přichyceny šestihranou matičkou. Co opravdu při té cenové relaci, v které se mevriky jon pohybují, potěší jsou hliníková těla tlumičů. To tlumení je příjemné, pěkné robustní závěsy kol by mohly naznačovat, že něco vydrží. Samozřejmě nechybí kolečková ložiska na všech kolech, co bych ještě tak mohl říct. A kupak setový se ukládá na, tuto pozici. na tuto pozici v podvozku. Jde o šestičlánkový NMH s kapacitou 1,2 Ah a to by mohlo nabízet docela dlouhé svezení. Je zde takový mikrotamia konektor, takže to bude potřeba mít na paměti, až budete chtít nabíjet, ale za chvíli se na podíváme, že výrobce přibalil vlastně redukci na klasický tamia konektor a ten se už nachází na většině i starších nabíječů, takže tam by s tím nabíjením neměl být problém. Myslím si, že to je asi opravdu všechno, co můžu takhle staticky říct k tomuhletomu tomu modílku. Hřídelky náhonu jsou taky plastový, ale jak říkám, bavíme se o modílku za nějaký 4000 korun, který v tom setu obsahuje opravdu vše nutné ke zprovoznění, to znamená i RC soupravu. Ta pracuje na pásmu 24 GHz, že já si myslím, že za tu cenu nemůžeme očekávat velký podíl kovových materiálů nebo hliníkových a jak říkám, nebo co jsem zmínil, mě velice potěšily ty hliníkové tlumiče. Podívejme se na vysílač, ten mě trošičku obavil, když jsem vybalil model, respektive když jsem ho vybaloval z krabice, tak jsem si říkal, že tak malé krabice nemůže být vysílač. Může. A ten vysílač je asi nejspíš pro malé děti, protože musím říct, že ten volant je zhruba tak dvakrát menší, než na co jsem zvyklý u klasických vysílačů. A v podstatě i tak se docela dobře drží, má takový mechový obal ač je to menších rozměrů, tak i můj velký prst se vyjde tady do ovládací páky. Vysílač splokne 4 tuškové baterie, zapíná se tady ze zadu. A tady nahoře máme vlastně ty ovládací prvky pro párování, pak zde máme trim, výchylky a reverse. Zdá se, že všechno je jenom pouze pro jeden kanál. Uvidíme, až, až si s tím budeme hrát v reálu, jak to funguje. Takže to je k vysílači. A poslední věcí je tedy, jak jsem zmínil, nabíječka. Nabíječka světová dává malých, ale aspoň něco 300 mA, ne, tak tady dokonce to píše 300 mAh, což je blbost, protože by to mělo být 300 mA. Setový akumulátor, který má 1,2 Ah, bychom teoreticky mohli nabít tedy do 5 hodin. Jak jsem zmínil, je tady vyveden konektor Tamia a přibalená je redukce Tamia mikro takže tam by neměl být problém s nabíjením. V balení pak nechybí ještě vyměnitelné adaptéry, a které, takže můžete nabíjet i v cizině. Uvidíme, jak tento malý modílek Desert Trucku 1.18 Maverick Yon DT jezdí. Myslím si, že nás překvapí. Děkuji za pozornost a těším se příště na viděnou.